přispět k motrům na pátou jachtu nechceš. Ceny energií nahoru šponovat nechceš. Vystát důlek ve frontě na úřadu nechceš. Poušť ve městě mít nechceš. Předat chodník autům, kamionům a smogu nechceš. Korupci si nevolíš. Tak proč se nám to všechno děje? Máme to všichni ve svých rukou. Necháš se dál okrádat? Nebo si zvolíš nové školky a obecní byty? Smíříš se s nechutným zdražováním energií? Nebo zvolíš lokální zdroje a nižší ceny? Budeš nesmyslně obíhat úřady? Nebo zvolíš digitální úřad, který přijde za tebou? Chceš se upéct ve městě? Nebo zvolíš zájmy lidí a přírody? Nebezpečí, zácpy a chaos? Nebo zvolíš logiku a město pro lidi? Ta volba je tady a stojíme před ní teď. Je to na nás všech. Svoje města a obce tvoříme my všichni. A Piráti mají odvahu dělat, co je správné. Piráti. Odvaha dělat, co je správné.